Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky z Konečného života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým vzácným dnešním hostem je Monika Hasalová. Já tě zdravím, Moniko, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím tebe i všechny. Já ti moc krát děkuju, že jsi přijala pozvání, protože možná pro tebe trošku netradičně, dopolední čas, že jo, úterý, já vysílám často spíš pondělí, středa, pátek. A vlastně inspirace, která mě vedla k tomu tě pozvat, byla přímo tematicky vlastně mířená na tebe. Protože mě několik lidí v poslední době, stává se to často, že vám píšou lidi v nějaké jako krizi, že hrozí mi teď finanční situace, kolaps, nemám ani korunu, nebo asi pravděpodobně skončím v blázinci, protože už si se mnou nikdo neví rady a podobně. Mm-hmm. A tematicky to bylo stejný, ale bylo to daleko intenzivnější, než je člověk přece jenom zvyklý v rámci času. Že těch lidí za tu poslední dobu bylo velké množství v těch urgentních vlastně jako stavech nebo krizové, kde já bohužel nemám ten časový prostor, abych ty lidi prostě i hned jakoby bral. Takže jsem se rozhodl, že na to téma aspoň uděláme vysílání a můžu na to případně odkázat lidi, ať si to můžou třeba pustit, že by to mohly být od tebe nějaký přínosný rady, co když už jsem v nějaký takovýhle situaci. A ještě ti moc krát děkuju, ty jsi mi před vysíláním poslal takovou tabulku, na kterou se můžete mrknout už teď vlastně v komentářích. A je to takový jako taková sumarizace, kde se plus minus jako je nějaká jako takový harmonogram nebo takový řád toho, jak se stupňujou v podstatě jakoby v rámci těch krizí, co je vlastně jako nejtěžší zažití pro toho člověka, je to tady sestupně od toho nejhoršího až potom v úvozovkách nejmenší. I když a někdy těžké... to nejmenší je ta poslední kapka. Přesně tak. Je to těžké, a nám se pak zdá, prosím tě, mě se rozlilo mlíko a takhle jsem bouchla. Jo. Každý to má individuálně samozřejmě podle svého vlastního prožívání a někdo může prožívat tady, já nevím, 37 a ve skutečnosti to může prožívat daleko intenzivněji než jen do 65. Řekni 37, co jsi tam zamínil? Úmrtí blízkého přítele. A někdo rozvrat manželství, může to mít jako jinak, jo? Třeba už má člověk něco za sebou, když něco zažijete několikrát už v tom životě, přece jenom už to na po několikátý není třeba takový, nebo to dokonce mají lidi i v jednom roce, jo? Že se jim to pěkně potká. Já jsem to měl podobně taky, že v jednom roce jsem přišel vlastně o 3 členy rodiny, což je taky docela zajímavý v tajtom. Tak jo, máš tomu nějakou přípravu, nebo to necháme jen tak zatím plynout? Jak chceš ty? Mám. A zároveň by jsem ráda, když by si mi do toho vstupoval, nebo jestli budou otázky v tomto čase, jestli někdo může následovat takhle naživo. Protože, víš, tohle téma, já jsem se zaradovala, když si ho napsala, tak jsem se zaradovala a zároveň jsem si říkala, tyjo, z které strany a odkud to vzít, protože když řekneme slovo krize, tak vlastně v osobním příběhu, v celosvětovém měřítku, společenské měřítku. My teď jsme vlastně v nějaké úplně přerodové době a přerod, změna z do, jaksi něco končící a nového vyhlížející a mnoho ani netuší, že musí vyhlížet, vlastně znamená, to je období krize a teď každý jsme v něm v nějaké fázi. Takže odkud to jako vzít? A pak jsem se rozhodla, že by bylo možná velmi cenné podívat se na to hodně uzemněně, hodně tedy nohama na zemi, že předpokládám, že naši posluchači vnímají, že je tady mnoho věcí vytvořeno umělé, přednastavováno, definováno umělé vytvářený strach. Ale teďkon zároveň v té, i když je to jaksi uměle vytvářeno, tak je v tom mistrovství, jak se působí na tolik aspektů lidského života, jo? Na přátelství, na zdraví, na důvěru, na sebedůvěru. Je prostě otřeseno mnoho pilířů, o kterých jsme netušili, že jsou pilíři, že na nich stojíme, že se o ně opíráme. A tak šikovně, že i když pokud někdo nežije opravdu v přírodě a velmi izolován od úplně všeho, tak i když máš pocit, že se tě některé věci netýkají, jak si doběhnou rodinným systémem z jiné strany, kde je nečekáš. A tím pádem bych řekla, že jsou lidé zasažený podle své mentality, podle své úrovně vědomí, podle toho svého životního příběhu různými fázemi krize, která se dá jaksi definovat do fází. A tak bych chtěla to vzít tudy, protože možná si mohu říct, tak v jaké fázi možná já teď jsem, nebo tak fajn, v rodinném systému se cítím být v téhle kondici, ale v pracovním nastavení jsem v jiné fázi
A nebo jsou tu naši posluchači, kteří jsou dost vědomí na to, aby řekli, přátelé, nejlepším východiskem z jakékoliv situace je schopnost zůstávat a být v otevření v přítomném okamžiku. Nejenom, že kurně do toho momentu se teda pěkně jde, že jo. To se musí člověk jaksi osvojit, naučit, otrénovat, hodně překážek odstranit, aby ho to nelámalo cokoliv, co se před ním objeví. No, tak to je sice pravda, být v přítomném okamžiku, ale co když ti naši přátelé umějí být v přítomném okamžiku, ale pak se dívají na propady těch svých nejbližších, rodičů, přátel, kamarádů, někoho, s kým souzněli a on najednou má úplně jinou mluvu nebo postoje, tak snad, aby to bylo praktické i z téhle stránky. No. Vidíme, určitě, jak se mi to povede. Já jsem si vzpomněl, že jsem měl o víkendu seminář, takže zdravím i všechny účastníky. Bylo to opravdu super. A i tohle tam přiběhlo jako téma, jo, že zvláštně tam opravdu byli lidi, kteří se skutečně ta krize taky týkala. Říkám, tak to je jenom jako potvrzení toho. A já jsem tam, pamatuju si, že tam byla nějaká část, kdy mě jako inspiroval v podstatě pohled třeba na nějaký středověk, kdy my jsme zvyklí o něm hovořit, jakože to byla těžká doba a jak to bylo šílený. Po nějaký určitý stránce, když se na to podíváme z určitýho úhlu pohledu, určitě ano. Jo? Málo kdo si to umí představit, pokud si to třeba nepamatuje jako nějakou inkarnaci nebo něco takového, tak nejspíš to byla hodně tvrdá doba, ale v něčem byla daleko jednodušší než ta doba dnešní. Protože si myslím, že ta doba nebyla tolik komplikovaná. Lidi měli sice tvrdý život, ale měli ho v úvozovkách jednoduchý. Jo? Byly tam poměrně málo důležitých věcí, které oni jim šlo o život, o jídlo, o to mít kde jako spát a dodržovat plus minus nějaký takový jako zásady, dejme tomu třeba cti, zejména u těch mužů. Ale moc nebyly ovlivňovány nějakou třeba manipulací, různýma názorovýma odlišnostma a takhle. Jo, v rámci třeba nějakého kraje, kde žili, tak tam nebyla moc nějaká rozmanitost jiných názorů, protože to byly prostě krajani, jo? Spousta těch lidí byly vlastně stejný na stejném území. Teď to máme tak rozmanitý, víme, jak fungují média, víme, jak je člověk vlastně tlačený k osobní zodpovědnosti. Jo? V té době to bylo něco přirozeného, ale tady nám to někdo v podstatě jako vzal, že vyřeší za nás a teď my cítíme, že se potřebujeme to znovu naučit vlastně jako zpětně. A to je vždycky jako těžší postup, mám pocit, jako znovu se to učit, než žít někde, kde je to jako přirozený, ač třeba tvrdý. Takže omlouvám se za to srovnání, asi pro někoho to bude připadat nesmyslný, ale mně to přišlo, že to smysl dává, že v něčem, v nějakých určitých tématech je tahle doba mnohem komplikovanější a těžší vlastně. Mně se teď vybavilo, když jsi mluvil, tak se mi vybavilo, když jsem teď přicházela, tak jsem si tak, já si pořád nad tím tématem přemýšlím, jo. A jeden z těch obrázků, které jsem měla, když jsem přicházela sem, tak byl vlastně trojúhelník. Na jednom rohu je napsáno hmota, na druhém tom úhlu je napsáno energie a na třetím informace. Jako soukolí, které dává dochodu běh událostí. A my bychom se mohli na to dívat z různého pohledu a i tak, že i ta hmota je vlastně prázdný prostor aktivován nějakou energií, tedy se uvnitř pohybující na úrovni tedy protonu, neutronu a nějakého náboje. Ale námi vnímatelné je to hmota jako hmotné věci, pak energie jako nějaké vlivy, teplotní, mechanické, chemické, fyzikální, elektrické, jak je dokážeme vnímat. A potom tam máme onu informaci. A teď je období, kdy ta informace působí úplně nejvíc. Respektive je použita jako nástroj. Jako nástroj devastace člověka. Jako nástroj, který mu ho zmate. Jako informace, které stojí proti sobě. A tedy dovednost a schopnost nahlídnout nad ten souběh, koloběh, hodně ze zhora a všimnout si, Ježíš, ty tak proslavuješ slávisty a já tak proslavuju bohemku, ale my vlastně dohromady jsme fandové téhož. Tedy poznat, že jsme nebo se můžeme spojit a propojit a ne rozdělit. A ta informace je teď především používána na to, já jsem to řekla tak a ty jsi to řekl jinak, takže my jsme špatně. A nebo je používána tak krásně k tomu, abychom osočili toho mluvícího, osočili člověka, abychom označili člověka jako někoho, koho není radno poslouchat. A lidé, když potřebují navigaci, tak toto označení je něco, na co jsou zvyklí. To jsme tak prostě poškozený těmi informacemi tímto způsobem, že místo, aby naslouchali, co dotyčný říká, tak dozvěděli se, že je to, nevím co,
jak to, co se vymýšlí, tak se drží toho, že dotyčný je určitě lhář, místo toho, aby ho poslouchali. Práce s informací je, to je, no, o tom je současná doba. Já jsem se tady uklul zrovna jako na tu tabulku takhle jedním očkem a napadlo mě, co je zajímavá věc vlastně, protože tady koukám úmrtí právě toho kamaráda a mě za poslední půl rok umřeli kamarádi dva. Zní to blbě, ale my už jsme si na to tak trošku jako zvykli, jo? Protože v té naší jako partě jsme byli všichni takový trošku jako ostřejší a je to čím dál tím častěji, čím stoupá ten věk, že prostě odchází jako čím dál tím víc lidí, kteří jako dejme tomu nenašli asi tu svoji cestu anebo pokračovali v tom nastavení, jak to měli původně. Ale co mě zaujalo, proč o tom hovořím, tak je zvláštní, že jeden ten člověk byl takový jako opravdu kamarád, s kterým jsem prožíval hodně, ať už na fotbale a takhle. Znali jsme se jako líp a i můžu říct upřímně, měl jsem ho prostě radši. Jo, víc jsme si rozuměli. S tím druhým jsme měli víc takový jako konflikty, protože často jsme se poprali, ještě to pro mě nedopadalo dobře, on byl prostě silnější a tohle. Takže tam to nebylo zase tak jako růžový. Ale je zvláštní, že mnohem intenzivněji jsem prožíval odchod toho, který mi nebyl tak blízký. Že to je vlastně zvláštní. A ještě u něj bylo zvláštní, že u něj se to dalo by se líst dalo očekávat, jo? Protože prošel nějakýma léčebnama, stejně tak nepřestával pít, i když jako měl spoustu jako léků na to, že už jako to tam úplně nebylo v pořádku. A u toho druhého paradoxně, to vypadalo, že by to mělo být daleko překvapenější, ale překvapilo mě to méně. Jo, je to zvláštní, protože mám pocit, že u něj to třeba, já jsem to tušil, jo, že takovýhle problémy tam asi pravděpodobně budou, ale moc lidí to o něm nevědělo. Zatímco u tady toho, kde byly projevený, tak tam mě to překvapilo spíš, tam jsem říkal, že možná probíhá nějaká kompenzace, aspoň tím, že to projevuje, jo? Že tam by to nemuselo přijít. Je to zvláštní, že někdy opravdu nás to očekává. A jsem si vzpomněl, kdy mi zemřel vlastně děda, tak myslím, že odchod dědy a babičky jsem prožíval intenzivněji než odchod otce, což je taky zvláštní, jo? Ač teda nevlastního, ale přece jenom je to jo, že často ten mozek říká, tohle budu prožívat takhle, a pak to najednou prožívá a říká, tyjo, to jsem vlastně překvapený, jak to ve skutečnosti prožívám. Víš, ale já mám pocit, jestli teď náhodou nehovoříš o tom, že těžké události se nám v životě dějí a ty na své cestě si ušel dost kus na té úrovni poznání. Jestli když ty události přicházely, si se vlastně k ním nevztahoval jaksi z jiné úrovně vnímání. To znamená, a teď až budeme mluvit o tom, co ta krize znamená, tak ty si mohl různé ty fáze prožívat různě dlouho a různou měrou a intenzitou a to ve finále může být to, čemu říkáš, jaksi snadnější, což ale je spíš otázka těch primárních a sekundárních prožitků a emocí, které se k tomu váží. Protože pak říkáš, něco nečekaného mě zasáhlo nebo oslovilo velmi silně. Není v tom ta emoce, kde by tě to jaksi, jako, nevím, jak to říct, jako rozbilo, ale přesto ten prožitek tam byl nějaký. Že? Ještě poslední věc k tomu řeknu, co bylo taky poměrně dávno, tak mi zemřel pejsek po nějakých 13 letech spolužití. Ty víš, jsi mi psala, děkuju za to. Takže tam mě opravdu překvapilo, když budu naprosto upřímný. Tak já jsem se na jednu stranu na to těšil. Samozřejmě ten pejsek už nebyl úplně zdravý a takhle dalo se to očekávat. Takže i nějakou úlevu, jak pro mě, pro tu rodinu, kterou to samozřejmě postihovalo, tak i pro to zvířátko. Jo, to tam samozřejmě člověk jako cítil, že hele, radši než tohle, tak už ať to máme za sebou. Jo, takovýhle ty opravdu ty nepříjemné věci, že ten pejsek měl záchvaty, už nemohl chodit a počurával se a takovýhle. Ale říkali jsme, tam byly nějaký tři věci, dokud papá, dokud je šťastný a dokud ještě něco. Jo, někdo mi to řekl, já jsem se toho držel. Tak štěstí už pak ani nevrtěl ocáskem a pak už přestal jíst, tak bylo jasno, že jo. Ale do té doby jsme to ještě tak jako nechávali plus minus. Ale zvláštní je, že já jsem se na to i těšil z toho důvodu, abych zjistil, jak na to budu reagovat. Jo, abych si prověřil, říká, jak to mám teda, jaký pro mě je téma smrti. Jo, jsem opravdu tak jako nezaujatý, že to dokážu jako prožít, nebo to opravdu budu prostě jako truchlit a budu nepoužitelný třeba několik dní, nebo mě to nikdy neopustí ten smutek, jo, protože to bylo až překvapený, jak vlastně se neměnil ten stav třeba týden a mě bylo pořád tak strašně smutno. Říkám, tyjo, co když to nezmění, co když to zůstane vlastně tenhle stav jako takovej, jo, budu se vyhybat toho jeho hrobičku, my ho máme tady na zahradě, jo, nebo jak to vlastně jako půjde? Takže já jsem se i těšil na tu reakci, abych si prověřil, zní to blbě, ale ještě nějakou svoji lidskost, jo? Protože přece jenom v některých věcech opravdu si udržuju
dokážu udržet nějaký odstup a nějaký nadhled. A říkám, tak jestli tato situace. A naopak jsem byl rád, že jsem reagoval právě lidsky. Říkám, dobrý, ještě nejsem takový jako uletěnej tady nějaký spirituální, pořád umím procitovat lítost a smutek. A, takže tohle mi vlastně paradoxně pro mě udělalo takovou jako i radost, že jsem si to mohl prožít a uklidnilo mě to, že ještě nejsem tak ustřelený. Já myslím, že ani nebudeš, protože to pracovat na sobě znamená mít tu větší citlivost, jenom se nepoddávat věcem na první dobrou, aniž bych věděla, že existují. Jo? Jakože jdeš ulicí, tam je díra, ty do ní spadneš a na věky věku tam zůstaneš. A jakmile člověk jde poznáním, tak už jde ulicí, tam je díra a někdy do ní spadne, ani si neuvědomuje, jak se to stalo. A pak při další úrovni jde ulicí a vidí díru a někdy do ní spadne ze zvyku. A pak jde ulicí, vidí díru a ví, že může jít i nudy. A to jsou pro mě jakési úrovně, ono to má psychologické názvy, ale tady příměry v tomhle obrazotvorně se mi zdají ještě jaksi lepší. Takže ta díra tam čeká, že jo? Vždycky nás někde na té cestě čeká nějaké překvapení a teď je o tom, co a jak my s tím uděláme. Rozhodně to není, že by se nás ty situace vůbec netýkaly a na cestě nebyly. Ale uměl si ještě, projít jinak, no. Ještě mi přišla jedna zajímavá věc, kde vlastně bych řekl, že to popíralo nějaký princip vlastně pozitivního myšlení, že by spousta lidí mluvilo na tom, jasně, teď už je mu dobře, myslete na to hezký. A já čím více myslel na to hezký, tím víc mi to bylo líto. Mně paradoxně pomáhalo myslet na to špatný, jak byl opravdu nemocný, jo, a říkám, a to mi vlastně ulevovalo, že jsem si říkal, dít, jako nastal ten čas, nebyl nesmrtelný, to jsme všichni jako věděli, víš, jako takový to, zaměřovat se prostě jako na ty fakta. Tím, že jsem utíkal prostě do nějaký nostalgie, tak mi bylo ještě mnohem víc líto, protože jsem toho psa viděl takovýho, jaký už ale nebyl. A ten čas nevrátíme samozřejmě do toho štěňátka nebo do tohohle. To už vlastně jako by bylo pryč. Jo, že té zvláštní době říkal, mysli na to hezký, ale čím více myslel na to hezký, tím mě vlastně jako bylo hůř. A čím více myslel na to, jaký to opravdu je, a neutíkal jsem vlastně od toho, jaký to bývalo, tak tím mi to přišlo daleko snaží se s tím vlastně jako srovnat. Říkám, protože tam přicházelo asi to přijetí. Říkám, Ježíš, mu bylo, kolik mu bylo, byl takový, jako byl, jako tak co, jako, co si čekal jinýho v podstatě, že jo? Jo, když někdy doprovázím lidi, kterým někdo zemřel, tak ta první fáze je hovořit o tom člověku nebo té bytosti, protože to může být i takhle zvířátko. Hovořit o něm a vzpomínat na něj. A vzpomínat na něj znamená zahrnout všechno. Protože v nás pak zůstávají ty hezké věci a naše mysl umí zkreslovat, krásně umí zkreslovat na všechny strany. Vlastně to, co naše mysl je jakási nepřesná mapa, které my ale umíme, pokud to ještě nevíme, stoprocentně věřit. A tak nás navádí do docela hloupých situací, protože my máme svůj věm minulosti. A když teď říkáš, že tě jaksi překvapovalo, že jsi myslel na to, jako kdyby špatné, tak jsi vlastně byl velmi skutečný v tu chvíli, protože jsi měl tu pravdivou realitu prožitou tímto způsobem a ty jsi se jí nezříkal, jo? Pozitivní a kritické myšlení si mohou být velmi blízko a nepomluvit úplně o něčem jiném. Jo? Malovat realitu na nějakou jinou barvu znamená vzít si pozitivní myšlení jako nástroj k tomu vůbec nebýt v kontaktu s tím, co je. To považuji za průšvih. Ano, souhlasím. Já ještě použiju teda jeden dotaz. Omlouvám se, takhle dlouhý úvod jako o mě, ale je dost pravděpodobný, že někdo něco podobného zrovna v blízké době bude řešit. Jo? Proto o tom mluvím, ne, že bych chtěl tady jako individuální názory, tak abych se poprosil individuálně. Ale jednu otázku, která byla nejčastější z toho, co mě lidi vlastně žádali o pomoc nebo takhle, tak byla týkající se ztráty zdravého rozumu. Jo, v rámci toho, že dějou se prostě takové věci, já už nevím prostě, co je a není realita, co mám vlastně jako dělat, jo, nebo, jo, skutečně o to bojím se, že budu buď znovu někde převezen do nějakého zařízení k tomu určenému, anebo prvotně, jo, opravdu jako demi, nebo ztrácím půdu pod nohama, mám pocit, že ztrácím zdravý rozum, mám pocit, že zešílim, to bylo jako nejčastější. Tak kdyby si mohla jenom pro začátek na tuhle. Pro začátek, ty jsi vtipnej, tohle je zrovna takový téma veliký. Hele, já, protože neznám ty příběhy individuálně, tak promluvím jenom z té strany, která mě napadá o ní hovořit. Jo. Jít na prahu šílenství,
kde říkáme, ty brďo, to staré tu fakt už není a já nevím, co je nového. Já mám pocit, že všechno je jinak, než jak to bylo doteď. Bych mohla považovat za velmi dobrý stav. A slovo dobrý znamená, že se skutečně těm lidem někde rozpadlo, co si starého. Ale když s tebou o tom hovoří, jo, když říkají, já mám pocit, že, tak vlastně zahrnují i to, co se jim možná někdy stalo, nebo co je napadá. To znamená, pořád s tebou hovoří směrem ven, nejsou tím pohlceni, nejsou něčím sežraný vevnitř. Jo. Vlastně s tebou komunikují navenek o tom, co pociťují. Takže tak to bych řekla, to je dobrý stav. Ví, že vnímají a cítí něco, říkají, že nechce, aby je něco jaksi sežralo, ohltilo a zároveň se ptají, co s tím. A tohle je moment, kdy ta představivost, informace, které by přišly a otevřely novou realitu, novou představivost, nové možnosti, vlastně tady tím lékem jsou informace. Doufám, že to nebude znít jaksi hloupě, protože slovo informace pro mě znamená jako příjem energie určitého druhu, ne informace typu, co se ti děje, protože jak já to mohu vědět tak přesně, než ten, který sedí přede mnou. Ale informace, které říkají dobře, ty vlastně teď vyhlížíš úplně jinou realitu, než jakou jsi žil, protože mi říká, že se ti všechno rozpadlo. A umět vidět jako nový stav věcí je to, co se po nás teď chce. Takže jestli tyto šílenci nejsou dost napřed. Dávám uvozovek, ale snad jsem byla srozumitelná. Jo, nádherně jsi to popsala, myslím, že super. Doporučovala by si v tomto případě, když to je vyvoláváno třeba u lidí, kteří na sobě pracují, takže dejme tomu, že získávají nějaké informace v rámci čtení nějakých knih, naštěvování nějakých kurzů, koukání na nějaký videa, doporučila bys, aby si od toho dali pauzu, pokud mají pocit, že se jim to jako přelývá přes tu hlavu, protože to se někdy doporučuje a u mě to přijde docela jako rozumný. Jak na to koukáš ty, jako, aby si od toho dali trošku odstup, vrátili se těma nohama trošku jako na zem, začali řešit trošku víc jako ty věci opravdu jako hmotné a na to duchovní se v uvozovkách vyprdli na nějakou chvíli, aby jako neprovokovali. Myslím, že Pierre to zmiňoval někdy, že se to říká, že stáhnou ty plachty. Jo? Když jako jsou na tom moři a jste v té bouři, tak první věc, kterou děláte, že stáhnete plachty, že se nevystavujete dál tomu tlaku toho ducha, ale trošku si jako dáte voraz od toho. Doporučil bys to třeba, myslíš, že to může vůbec fungovat? Ale informační dieta se mi zdá šikovná vždycky, když se prostě cítíme těmi informacemi fakt takhle jako povlávaný ve větru tam a zpátky. A skrze ty informace, kde už pak jako vyhlížím, která by pro mě mohla být ta určující správný směr, necítím sebe, jo. Tak to je, myslím, odpovídající tomu, co říká Pierre. A zároveň v jiném případě by mohla ta informace znamenat, že někdo zachytí, protože je nějak ještě v kontaktu se sebou, zachytí ten směr a všimne si, že tento směr mu dělá dobře. A nemyslím iluzionisticky, myslím jako vnitřně dobře. Jako kdyby jsme našli to světlo na konci tunelu, jo? Pootevřeli se dveře a špehýrka se tam objevila a tudy vedla cesta. Tak to je těžký, ne, říct, protože nemáme před sebou toho individuálního konkrétního člověka, jak ten to zrovna má, ale... Ještě věc, kterou bych rád zmínil, aby padla v dnešním vysílání, když se bavíme těch krizí. Mně to pomohlo velice a teď nedávno mi zrovna psali nějaký lidi v komentáři, že jim to taky pomohlo před nějakýma lety, když to ode mě kdysi slyšeli. Nevychází to taky ode mě, už jsem to slyšel více do lidí, ale mám stejnou zkušenost. A to je to, když se bojím ztráty vlastního rozumu, to znamená, když mám pocit, že šílim, nebo že jsem se zbláznil, nebo že už jsem blázen, ve většině případů si troufnu říct, neříkám vždycky, ale ve většině případů mě to nehrozí, protože blázen neví, že je blázen. Jo? Je to dost zásadní informace a člověk, když prochází nějakýma šílenýma věcma, tak jako mu je to v tu chvíli prd platný, ale přece jenom ono to nějakou informační jako váhu skutečně má, když to člověk jakoby ví, nebo v to věří, nebo si to uvědomuje, že opravdu ty blázince, když se tam půjdete podívat, tak tam vám nikdo nebude říkat, že je blázen. Tam vás všichni budou tvrdit o tom, že je to omylem, že tam nepatřej, že jsou naprosto v pořádku, že všichni okolo jsou blázni, že oni jsou normální. Takže když sami si myslíte, že jste blázen nebo ztrácíte v podstatě jakoby ten zdravý rozum,
tak to je právě ten zdravý rozum, který se vám tam ozývá. Jo? Takže ve většině případů vám to nehrozí, pokud to sami jste schopni v podstatě jako pozorovat. Jo? Ano, asi ten pozorovatel je tam ten záchytný bod, že jo? Někdo ve mně, něco ve mně si uvědomuje, že se ve mně dějí divné věci, které jsou tak divné, že nevím, co si o nich mám myslet. Možná mi nahánějí strach a říkám si, kdyby tato divnost pokračovala, tak já nevím, kam to vede. Zdá se mi, že už teď je to na hraně, tak co by se stalo, kdyby to pokračovalo dál? Ale to je někdo, kdo z té kotvy pozorovatele říká, co si se rozpíná, co si se posunuje a mění obvyklé hranice. Tudíž ten pozorovatel je tam jak ve zdravém náhledu té změny, nebo pozorující tu proměnu. No. Taky dobře funguje o tom hovořit, ač je teda důležitý s kým, protože pokud pohovříte o nějakých svých vnitřních pocitech a stavech, tak se můžete dotknout někoho, kdo zná jediný řešení, a to je zavolat vám tu sanitku, což je trošku kontraproduktivní, ale zrovna jsem si vzpomněl právě na paní na semináři, která už jenom, že o tom mluvila, bylo vidět, jak moc se jí do toho jako nechtělo opravdu, i si mě brala jako bokem, což samozřejmě rozumím, že před skupinou je to ještě úplně o něčem jiným, ale opravdu jako já jsem tam byl, proto abych jí dovolil, co nejjemněji jsem dokázal vlastně jako narušit tu její představu o tom, že ten svět je jedině takovej. A v tomhle případě to je, že všichni čtou myšlenky, že něco, co se jí vlastně jakoby točí v hlavě, tak všichni o tom přece jako vědějí. A tím, že ona to sdělala se mnou a ještě s kamarádem, který vlastně přivez na ten seminář, úžasný chlap mimo jiné, opravdu se zajímavýma zkušenostma z minulosti, jako moc dobře věděl, má výborného pomocníka takhle pro svůj život, tak jsme na ní v úzovkách byli dva, vím, že to je hnusný, ale ona si ho takhle jako zavolala a ona mohla tím rozhovorem fakt konfrontovat jako tu realitu. Takže oni ti neříkali, že máš dělat tohle, ty nevíš, jako, co si myslel, když si udělal tohle, to znamenalo tohle. A my jenom ne, to je prostě jenom nějaká blbost. Co si ti točí v té hlavě, chápu, že pro tebe je realitou, tak je hrozně těžký jako narušovat, protože v ní věříš třeba nějakou dobu, nějak se v tom vlastně jako utvrzuješ a takhle a najednou ti to někdo narušuje. Ale ono někdy dostat tu druhou zpětnou vazbu od těch lidí, že se přímo zeptáte, je to teda skutečné, opravdu mě nenávidíte nebo opravdu vám jdete po mně nebo něco takového, jo? Už jenom smekám za tu odvahu to říct nahlas, protože to je asi vůbec ta nejtěžší věc vlastně dovolit si ty druhé, ať nám to zpochybnějí. Ne ať nám zpochybnějí, že nás jako uvedou v omyl, ale ať nám řeknou, jak to opravdu je. Jo? Že aha, že ta mílka bude opravdu nebo může být fakt jenom v té hlavě a že to není tak pompézní. A samozřejmě nejdůležitější věc, kterou tam vnímám, je ten pocit té osobní důležitosti. Ten je v tom strašně kontraproduktivní. Jo? Jakmile opravdu jste přesvědčení o sobě, jak jste důležitý, ať v tom světelném nebo s tom stínovém efektu, vždycky to jako zesilujete v podstatě tu krizi. Dokázat to oslabit, nebrat to tak vážně, brát to trochu s nadhledem nebo s humorem ideálně, pokud se vám to podaří, tak je to nejlepší věc, co pro sebe můžete udělat v nějakých takovýchto situacích. Mně se tady na tom, co jsi teď říkal, líbí to, že paní to dokázala vyslovit. Jo? Jak jsme si povídali už při nějakém našem sdílení, jak pracuje informace, tedy myšlenka, a jak roztáčí pocitové kolečko emocionální, pak tu emoci cítím, tak jsem si to, co jsem si myslela, vlastně potvrdila. Tak když to dáš ven, tak to dáš k dispozici i ostatním. A tím, že jsme to vyložili ven a je tam k tomu nějaký posluchač, tak se v člověku začne odehrávat trošku jiný proces a to, na co jsme povětšinou zvyklí, že nám někdo zvenku dá tu zpětnou vazbu nebo na odpověď nebo skrze tu reakci vyjádří, jak to skutečně on má v tom té své skutečnosti. A my jsme zvyklí jako protimluv teď, jo? My jsme zvyklí naslouchat těm ostatním, kým my jsme. A v tomto případě, když dám ven to, co se mi děje v hlavě, kým si myslím, že jsem, tak on mi to může rozbít. Jako když to vyložím a čekám na to, co na toto okolí je-li nějak fundované, nějak trošku vědomé, tak dotyčný mi zazrcadlí zpátky, že to třeba není úplně adekvátní. A tedy mé prožitky jsou jaksi falešné, ale ne ve smyslu, že by nebyly. Ne, že, to znamená tomu člověku, děje-li se to, tak já mu věřím, co prožívám, protože on to ve své vnitřní realitě skutečně má, ale pak sám sebe uvrhne do pasti těch myšlenek a vydat je ven a nechat je druhého, aby mi je klidně takhle rozprášil, může být obrovsky osvobozující. Jo? Psát tam si deník, o tom mluvit, znamená vyndat jako z toho prostoru, ze kterého tělo okamžitě reaguje do jiného prostoru, které není tak navázáno na přímou reakci v těle.
A samozřejmě, když je tam, když seš tam ty, či někdo další, kdo to umí okomentovat nějakým dobrým postojem, tak se to rovnou řeší. Jo? Není to jenom vyhozené ven. A přesto už to vyhození ven znamená, nevaří se to u mě, je to pryč ode mne. To je velmi cenné. Já jsem vlastně v tomhle případě viděl, anebo znám z vlastní zkušenosti, ten přínos té pochybnosti. Jak vlastně zpochybnit sobě i tady ten typ nějaký přesvědčení, který může být spojený lékařsky řečeno s nějakým bludem nebo s nějakou paranojou nebo takhle, tak je v podstatě jako mistrovství umění. Jo? Nejde o to rozprášit tomu člověku na prach, to by mohlo být v dané situaci opravdu jako extrém, mohli byste mu fakt jako zlomit smysl života do té doby třeba, protože strašně lidi na tom lpí, ale dovolit si jako nenápadně tomu člověku, jako nechci jít podsunout, jo? Nabídnout mu, a vysvětlit mu, aby on byl ochoten třeba přijat v nějaký konkrétní situaci vlastně pochybnost, že on si sám dokáže zpochybnit něco, co si třeba v hlavě utváří už nějakou dobu nebo takhle. To je dar, to je opravdu dar, protože po nějaký době ona ta pochybnost může začít dávat smysl a člověk se opravdu může vysvobodit z nějakého určitého jako bludu, jo, pokud to v tomto případě tak je. Ale říkám rozhodně, nikdy bych si nedovolil zpochybňovat to, že ten člověk to neprožívá a považovat ho za lháře, nebo mu říkat, že má jako vidiny, že to se mu jenom zdá nebo takhle. Ne, jasně, že pro toho člověka to, co prožívá, je realita, naprostá, dokonce potvrzovaná vším, co vidí, co slyší. Rozumím tomu, žil jsem v tom taky a proto i nejčastější reakce na ten můj životní příběh třeba, tak je v tom, že spousta lidem se ulevilo, anebo je opravdu doslova, co mi píšou, fakt uzdravilo nebo pomohlo jim se vyléčit z té dané situace, je to, že v tom nejsou sami. To je jedna z nejdůležitějších věcí, že vlastně vy, když se k někomu můžete svěřit, anebo slyšet a říct, aha, tady někdo prožívá taky něco podobného jako já, nebo stejného, stačí kolik jenom podobného. A ještě mít třeba ideálně v tomhle případě tu naději vidět a taky se z toho dostal. Jo, tak to, ono to oslabí tu výjimečnost, nejsem jedinej. Bylo jich víc. A dokonce s pozitivníma jako, pro, jako výsledkama potom, že z toho dokonce vzešli ještě silnější, takže ač to v tu chvíli nemusíme tak vnímat, ale ono se děje něco, co do budoucna za to můžu být vděčnej. No, protože když to prožívá někdo jiný a prošel tím dokonce, tak je to znovu informace z toho nového světa, ta působící informace, že to je možné, že vlastně jestli se někdo uzdravil, není důvod, aby se to netýkalo i mě. To je mě obrovská šance jako jít dopředu, jít za něčím, jít k něčemu, no, navigace informací. Určitě skvělý. Já myslím, že pro začátek začali jsme jako otázkama, spíš jsme to trošku obrátili, ale já jsem chtěl, aby jako by padly, aby na to již tak byl dostatek času, ale aby tvoje příprava nepřišla v něj več, to by byla obrovská škoda. Já ti předám na chvilku slovo a co tam máš připravený, budu rád, mezi tím samozřejmě lidi můžou psát otázky, já vyberu nějaký, aby se třeba neopakovali, nebo ty nejzásadnější, co budu vnímat, klidně se ptejte, pište do komentářů, já to tady budu schromažďovat zatím. A kdyby tě zajímal můj vlastní názor, klidně řekni, já do toho rád vstoupím. Děkuju. No, krize. Jarda řekl, pojďme si povídat o krizi a tak zkusíme to pojmout něčím, co může být velmi zemité, jo? Jednotlivé kroky, které mohou být zemité. Te přátelé, vy možná to o mně víte, že to, co také dělám, je poradce pro pozůstalé a v mém případě je to velmi často, že se mi lidé ozývají, když jim někdo odchází a chtějí nějaké informace o momentu odcházení, jak by nejlépe usnadnili tu cestu dotyčnému, aby se už mohl uvolnit a jít tím svým směrem. A pak je tam ta druhá fáze, kdy se na mě obracejí ve chvíli, kdy dotyčný už naplnil svůj osud a odešel a oni sami se dostávají do fáze truchlení. Jo. A byl vystaven takový sestava pěti kroků, bylo to v roce 1969, kdy tady ty fáze truchlení nebo reakce na nějakou vazbu, na nějakou situaci, která nás šokuje a překvapuje, tak Elizabeth Kübler-Rossová přišla s tím, že se dají vidět určitá opakující se témata jako fáze a kroky. A po čase se ukázalo, že tyto fáze a tyto kroky se netýkají jen úmrtí člověka jako momentu, který nás v životě zasáhne, ale vlastně je to nejzřetelnější moment v našem životě, podle kterého ty fáze byly zřetelné. A my je můžeme parafrázovat a podívat se na ně i v jakékoliv jiné situaci.
Situace změny, situace tedy přelomu, zlomení původního a přechodu do nového. Ono to nové tady okamžitě už je, už tou informací nebo nějakým stavem tady nové je. Ale pro nás teprve začíná proces potkání se s tím novým. Když vám šéf řekne, že od zítra končíte, když vám řekne, že spojuje divize, když vám řekne, že od zítra budete na home officeu anebo nesmíte být na home officeu, když vám šéf řekne, že se bude zavádět nový program. A pro vás je to novinka a šok a strach z nového. Když se vám řekne, že smíte do restaurace, když nesmíte do restaurace, když se vám řekne, že nesmíte nebo smíte za hranice okresu. Přátelé, vzpomeňte si na 2 roky zpátky, protože my jsme dostali takovou nadílku šoků, změn a kontrastních informací, že i kdyby jsme je jen slyšeli a úplně se vás to prakticky netýkalo, tak jen ta informace slyšená v těle působí. A já se troufám s vámi, jsem chtěla říct sladit, já se vlastně nechci vsázet, troufám si tvrdit, že se nás životně ty události minulých 2 let dotkly všech. To znamená, podívejme se na krizi, jaké má fáze, ať se můžete podívat na to, v které fázi jste, nebo jste se v ní zapomněli, to je taková situace, která se často děje, jakože se s vámi někdo rozejde nebo vám ublíží před mnoha lety a v dotyčném zůstává pocit zrady a agrese vůči tamtomu člověku či události stále viset. Kdo ale je tím pak bolavý a nemocný, je ten, kdo si ten pocit drží. Jo? A je to jedna z fází, fáze vzteku, fáze odporu, ve které můžeme ale zůstat viset. Že pojďme se podívat na to, jaké to jsou fáze a vy se koukněte, jak to vlastně v sobě máte a co ty fáze přinášejí. A také to může být pro vás velmi cenné, že protože jich je 5, tak vy se nacházíte třeba ve fázi té vrcholné, už té fázi 5, ale setkáváte se s někým, pro koho je informace nebo stav úplně poprvé. Přestože tady žijeme 2 roky ve stejné době, tak mnozí vyšli na začátku jedním směrem a teprve teď možná prohlédli. Takže vy můžete mít pocit, no, to tady 2 roky melduju, ale váš soused nebo někdo z rodiny teprve teď prohlédl a zjistil, že s ním možná nebylo za celé 2 roky nakládáno pravdivě. A on podlehl nějaké iluzi. A teď prohlíží tu iluzi, to znamená, on je poprvé v šoku, který třeba vy jste zažili před 2 lety, jako prosím vás, všichni šijte roušky, úplně všichni šijte roušky, protože to zachrání celý svět. A teď od té doby jste se rozhlíželi, o co tady jde, jak věci vlastně fungují, co se po nás chce, proč se to po nás chce. Takže vy můžete mít za sebou různou fázi překocování se do jiného vnímání reality, než jakou mají vaši přátelé právě teď. A to my úplně nevíme, jak dlouho kdo zůstane v které fázi a co se děje. Tak pro tu schovývavost a také schopnost s lidmi mluvit, když se dostali do nějakého bodu. Jo. Tak těch 5 fází reakce na změnu, na tu překotnost, která se objevila, je první fáze je popírání, odmítání, jakože to se netýká mě. To určitě jako nepatří ke mně, to jste se museli splést. Dojdete k lékaři a dozvíte se diagnózu. A v první chvíli, je-li ta diagnóza terminovaná, tak je to takový šok, že máme pocit jako skutečně, je to opravdu mé výsledky, nepletete se. Vás, přátelé, teď pomíjím to, že jsem také leckdy skrze své klienty svědky toho, že tím, že lékaři neumí pracovat a nakládat se slovem jako s informací, která v těle spouští proces, takže mnohdy dostaneme necitlivě podané informace, které způsobují v těle to, co tam vůbec nemusí běžet. Jo. Teď prosím, zůstaňme jaksi v tom tématu, že informace je šoková a teď já nebudu se bavit, jestli je pravdivá nebo nepravdivá, ale je šoková a my tady na ní jdeme do reakce. Můžete zjistit, že jste přišli u blízkého člověka velmi rychle. Ráno odjížděl do práce,
doma je ještě na stole hrneček od kávy, v koupelně visí mokrý ručník, kdy se ráno sprchoval nebo sprchovala a vy dostáváte zprávu, že cestou do práce měl nehodu a zemřel. V daný moment jste opět v šoku, protože se díváte na tu vnitřní realitu, která říká, tady všude ještě je. Tady je po něm ještě, jako kdybychom řekli, nevychladlá peřina. To není možné, že by už nebyl, protože ten proces doma ukazuje, že všechno je v pořádku a informace říká, že svět je a skutečnost jiná. Takže tam máme pocit určitě, je to opravdu můj přítel, můj manžel, týká se to mě, je to tak. Tohle je první fáze popírání. Jo. V téhle té první fázi si říkáme, to není možné. Kdybychom byli třeba s někým, tak by třeba v pracovním procesu, tak by tam mohl být. Taky jsi slyšela o tom, že se bude zavádět nový program. Že to není pravda, že ne? Vlastně si nevěříme tomu, co je jako skutečně přítomné. Jo? Máme pocit, to je nějaký nesmysl, ne? Jako kdybychom na věci nové měli být jaksi postupně připravováni. A protože nejsme, protože nás překvapují, protože od zítra se nesmí ven, nesmíš se s někým scházet, musíš dělat toto a nesmíš tamto, dostaneme informaci a direkt, tak se dostáváme do paralýzy a šoku. V daný moment jsme vlastně odpojený od toho, co se děje a jsme pouze v reakci na nějakou informaci. Lidé třeba říkají, jako to popírání, ten šok, to odmítání je, no tak to nepřichází v úvahu, to leda, že by zavedli takové chování ve firmě až po létě, teď před létem, to určitě není možný. My prostě máme představu o období svého života zcela konkrétní a má-li být narušena, jsme s tím v rozporu. Co ale to odmítnutí pro nás dělá dobrého? Jo? Odmítnutím my vlastně získáváme čas, nějaký časoprostor, ve kterém vůbec se adaptujeme na novou informaci, která přišla. Jsme po šoku, v otřesu a ten pocit, jakože, kdyby vám někdo řekl, já nevím, zůstaneme u něčeho hodně pragmatického, jo? Že se bude ve firmě zavádět nějaký nový program, počítačový program, nějaký nový software. Ten, který jste si teď osvojili, nefunguje a bude se zavádět nový. Takže vy tam máte mnoho otázek, kterých nevíte, které se schovají do ne, strach, do nechci, nevím, neumím. A než se vůbec člověk dostane k tomu, že by ty otázky začal mít, tak ať se mě to netýká, ať to ke mně nepatří, ať se to týká někoho jiného. A nebo kdyby mě, tak ne, tedy teď. Možná za týden, možná za rok, možná po sezóně, možná po novém roce. Tedy odmítnutí je sebezáchovná událost člověku samém, která říká, ještě nejsem připravená, nevím si s tím rady, nevím jak na to, prosím, ať to buď není pravda, nebo se mě to netýká v tomto čase. Tohle období může být různě dlouhé. Jestliže jste vědomější, tedy pracující se sebou nějakou dobu, tak tohle období pro vás může být v podstatě jen jako informace, reakce v těle na tu informaci, kde vy ji zacítíte a pojmenujete si ji. To mě úplně paralyzuje. Jsem úplně překvapená. Začnete k tomu dýchat. Uvědomujete si, že jste v takové šokové reakci a možná z vás vůbec nevypadnou ty věty, které jsem říkala předtím, jako to je nějaký nesmysl, nepřichází v úvahu, protože víte, že už to tu je a že se čeká, až vy přijmete, přistoupíte k té události. Takže může být skutečně relativně krátká, ale pro někoho může být obrovsky dlouhá. Chodí po chodbách, ptá se ostatních, jak oni to mají a může v tom zůstávat, setrvávat dlouho, protože ta potřeba nepotkat se změnou, byť už tady je, je pro něj velmi mohutná. Jo? Pocit, že zůstaneme-li ve starém, neměném, je klidné a bezpečné, je pro něho tak důležitý, že to natažení času, slyším to, ale neposlouchám, slyším tě, ale nevnímám, slyším tě, ale nehodlám akceptovat, to si ještě ověřím, se pro něho zdá jaksi důležitějším a potřebným.
Druhý úkol nebo druhá fáze je fáze potkání se s energií v sobě. No jo, ale takto většinou to není viděno, protože se projevuje jako vzdor, jako hněv, jako vztek. Jakože, no, to snad nemyslej vážně. Vlastně, zkusíte-li si to představit v onom pracovním procesu, tak si můžete všimnout, že by vás napadly, anebo dříve napadaly, anebo někoho kolem vás napadají věty, jako to snad nemyslí vážně, ne? Nebo oni si tam nahoře něco vymyslí a my to tady pak dole odskáčem. Nebo asi fakt neví, co my tady máme za práci, že nás chtějí zaměstnat ještě tímhle. Vlastně je v tom jakýsi vzdor, vztek, ale na ohništi, do kterého se přikládá, se ten výsledný pecen chleba nepeče. Tady ten vztek uvolňuje napětí, uvolňuje to překvapení, nevede k řešení. Vlastně jen manifestuje, že vevnitř jsem v nějakém napnelismu, ve kterém si s danou věcí nevím rady. Také mohou být tedy lidé, kteří onen vztek, hněv, tento vzdor nijak navenek neprojevují. A já se, přátelé, ptám, za ty 2,5 roku zpátky, co je s námi informačně manipulováno od zdi ke zdi, ostro po podlahu, tak dost možná, že v nějaký moment jste se potkali se vztekem, s takovým tím sakrále dost už, nebo tak tohle mě teda nebaví. Ale uvnitř používaný vztek může velmi snadno přeběhnout v jakousi oběť a sebelítost a potom sebezáchovné konání, které už poslouchá danou instrukci zvenčí, neboť instrukce zvenčí vypadá, že to mě dovede, jak si vyvede z toho, kde jsem. To je jisté nebezpečí, protože si nevšimneme, že jsme poslouchající někoho či okolnosti zvenku místo sebe. Takže se podívejte, jestli jste tam měli nějakou nebo jakou prožíváte svoji vnitřní vzdorovitost či kontakt s danou událostí. Jestli v práci třeba umíte říct a žádat o informace, anebo jestli spíše slyšíte v sobě, já se jim na to můžu. A pak jdete to udělat, jo? Takže chvilku jste byli v kontaktu s energií a pak následovala třeba poslušnost. No, když zjistíme, že ta změna nastává, tak vlastně jsme zjistili, že náš předchozí odklad se nekoná. Že náš předchozí plán, že se to netýká nás nebo nás až teď, se nekoná. A že se už dávno děje. A protože ten vnitřní přirozený kalkul odložit nebo přeložit na někoho jiného nám nevyšel, tak to je ten moment setkání s realitou, která nebo s tou snahou mít věci pod kontrolou, která nevyšla. A když nám něco nevyjde, tak tam se umíme potkat s onou energií. Safra, kurňa, tak jinak. A je zvenku tlačeno na nás, aby jsme se nějak změnili a nám se třeba nechce. Tak to je ten moment, jo. Když se dál posuneme do další fáze, to je vlastně setkání se, jak bych řekla, jako setkání se s osudem, jo? Setkání se s tou situací, která je, ale ještě mě napadá, protože to člověk velmi často dělá, smlouvat. Takže třetí fáze je fáze smlouvání, jakési umodlení se, jakési uprošení oné události, aby se nestala. Takže když je někdo v nemoci, tak to je ten moment, kdy říká, a kdybych držel dietu, tak v tématu zdraví a nezdraví je to vlastně hodně rozhodující moment, který říká, já vyjdu nějakým směrem. Jo? Když ale na nás narážejí okolnosti, které už jsou exaktně hotové, když se mám potkat se smrtí svého partnera a on už odešel, a nebo je v terminální fázi a já chci nějak smlouvat, aby to nebyla pravda, tak
je to zase zdržování a hra na podmínečnost. Jakože když něco udělám, tak se stane něco jiného. Když postavím kostel, tak něco. Když budu držet dietu, tak něco. Možná, že by v tom někdy mohla být vidět různá řešení situací, ale stojí-li před náma definitiva, takhle to bude, tak v daný moment vy se potkáváte znovu s podmínečností, kterou si tam vsazujeme. Jestliže se tedy u nás ve firmě bude zavádět nějaký nový program, tak takové věty vypadají třeba. No tak ať mají ten program na účtárně, no, ale nám do provozu, ať ho nezavádějí. Jo, my si vystačíme s tím starým. Jestli to tam chtějí nahoře, tak ať si to tam mají ve vedení, ale nám tady, ať to nezavádějí. Nebo, když by se to teda mělo měnit, tak ať se to změní až po novém roce, protože do nového roku toho máme vždycky tolik, takže až po novém roce. Je to jakési smlouvání s tím osudem, s tím, kdy se to má stát. No a to nemáme většinou ve svých rukou, takže vidíme, že to smlouvání, odkládání nám taky moc nepomáhá. No, vzhledem k tomu, že okolnosti zvenku, tak jak ty tady teď předestírám, jsou jaksi pevně dané, tak když zjistíme, že intelektuální odklad nepomohl, že hněv a vztek, která hlava to vymyslela, co to zase mají a proč vymýšlí něco nového, nám také nepomohlo ke změně, že smlouvání, no dobře, tak ale doufám, že to nehodlají zavést teďko, jo, že to netýká mě teďko. Mě taky vyhazuje ze sedla, protože podle mého to není a je to podle někoho jiného. A už se to realizuje, já znovu na to narážím. Tak v daný moment nastupuje čtvrtá fáze a tou fází je deprese. Nebo stavy, které říkají, to, co držíš v rukou, pustíš, budeš přijímat to, co je. V takových momentech nějaké depresivní nálady mohou lidé, ponechme si zase pracovní prostředí, říkat, tak ať si tohle dělá někdo jiný, jo. Tak já se na to tady můžu vykašlat. A nebo, no a mi to je stejně jedno, je to nezajímá. Možná nějak budu dělat, to tady prostě doklepu a končím. Vlastně člověku chybí interes na té změně. A není v ochotě následovat. V pasivitě, jakési latenci, tedy jako, tak si to vyzařiďte, ale já u toho nebudu. A když se to týká něčeho velikého, jako je ztráta našeho blízkého, tak víme, že zůstat třeba v této depresivní fázi nám rozhodně na životě nepomůže, ale já si neumím představit, jak budu žít bez něj. Já nevím, jak to mám udělat teď, když nemám svoji práci. Já nevím, jak to má vypadat, když jsem přišla o zaměstnání. Vlastně zůstat ve smutku, že mi někdo něco vzal a já si nevím rady, bývá tak přirozené a lidi tuhle tu fázi mají hodně dlouho nataženou. Ale opět je to jedna z fází, ze které vede cesta ven. Nevím, jak dlouhá u každého. A pátá z těch fází je tedy přijetí. Přijetí toho, co je. A to nastáváš ve chvíli, kdy lidem dojde, že, a teď řeknu to důležité slovo, že bojem, jakoukoliv strategii, jakoukoliv taktikou vůči již předem danému vlastně nic nezískávají. Že tou rebelií, odkládání vlastně nic nezískávají. Ale potřebovali čas, který je poprvé dovede do tohoto místa přijetí, že je to takhle. Je to takhle. A z tohoto místa mohou teprve vycházet sami za sebe do nějakého nového nastavení. Kdy poznáte to sami na sobě, že jste v této fázi, když začnete hledat řešení, jo? Když si začnete klást otázky. Kdybychom zůstali v onom tématu práce a toho softwaru, tak by ty otázky mohlo být třeba. A kdo nám to přijde, kdy vysvětlit? A dostaneme nějaké informace, jak se to používá? A jakým způsobem se to bude zavádět? Je tady někdo, kdo to teda ví, a koho se můžu jít zeptat? A v depresivních stavech v životě člověka je to. A jak se z toho dostali ostatní?
A teď vlastně nejsem jediný, kdo prožil ztrátu. Jakým způsobem se lidé dostali z té ztráty? Tam jsou pak příběhy jako navigace, jako informace o řešení nesmírně cenné. Jakmile tedy se lidé, my sami, začneme ptát, a co já s tím, jak se mě to týká, jak já si mohu pomoci, jak já budu některé věci dělat, já za sebe, tak to vlastně máme přijetí statutu, který je někde definován zvenku, a my přijímáme onen statut a díváme se, co to se mnou dělá a jak já se v tom statutu zařídím a postarám o sebe. Tak tohle těch pět témat, ještě jednou zopakuju, odmítání, popírání, šok, to se mě netýká, potom hněv, vztek, napětí, jakože no počkejte, není v tom nějaká chyba, pak smlouvání, jestli kdyby, anebo později, a potom jakési složení zbraní, deprese, no jo, fakt to tak je, a tak je přijetí. No opravdu je to takhle, tedy co já za sebe s tím. Tak těchto pět fází si každý procházíme, rychle nebo pomalu. V některé umíme zůstat viset, taky z některé se umíme vracet tam a zpátky, jakože třeba mezi smlouváním do vzteku a ve vzteku si všimneme, že máme energii, tak pak zase chuť s tím něco udělat a zase se nestane, jako je to pořád pravdivé. Tlačím na sebe, na nějakou změnu a ona se neděje. Než tedy povolím a přijmu, že věci jsou nově. Věci jsou nově. To, co jsem ještě, přátelé, chtěla říct, že když vy jste si prošli těmito pěti fázemi, ať už jste je vnímali nebo nevnímali, tak když máte ono poznání přijetí, tak je potřeba si pamatovat, že jste ušli cestu. A když vedle vás stojí někdo, kdo se právě teď rozkoukal, právě teď se probral, právě teď mu došlo, nebo právě teď se potýká s událostí, která ho překvapila, šokovala a zarazila. A vy jste to čekali, že dříve nebo později se mu rozbřeskne, to jak si dojde. Tak i když jste sami na tom pátém bodě, na přijímání situací, z vašeho místa nemůžete dotyčnému tu cestu sebrat. Nemůžete mu ji zkrátit, ale můžete ho tou cestou provést, protože každá ta jednotlivá fáze vlastně říká, že bojujeme sami s větrnými mlýny, že sbíráme čas, aby jsme se s něčím vyrovnali. A pokud nevím, čemu čelím, a vy jako průvodce to můžete zazrcadlit, tak je to cenné. To zazrcadlení, ta nápomoc může být třeba právě v tom, co jsme říkali předtím. Povídat si s dotyčným, ptát se ho, jak on to má, zjišťovat, čeho se tam bojí. Když je ve vzteku, zeptat se, proč se teď zlobíš. Protože jakmile se zeptáme, proč se teď zlobíš, a dotyčný vám třeba řekne, no prostě, jako kravina to zavádět teďkon. Proč si myslíte, že to je kravina to zavádět teďkon? No protože teďkon je spousta práce. A ty máš někdy práce méně? A co když to, co se zavádí, by ti tu práci mohlo ušetřit? Vlastně začínáme ty otázky směrovat do velké praktičnosti, aby se dotyčný sám sobě zazrcadlil, že věc je nevyhnutelná, software, program, pořádek nějakého nového druhu se zavede, neboť se to po nás chce. A na nás je najít způsob v sobě, kterým si dovolíme pohnout se z místa. V současné době jsme v takovém období, kdy bych řekla, že jsme v hodnotové krizi nebo duchovní krizi v lidstvu, ve společenstvu. A kdy vědět, kam jdeme, by nám, jako znát nějaké principy, by nám mohlo nesmírně pomáhat v té nejistotě, jo?
umět si představit budoucnost. Informace o budoucnosti mohou být pro nás nesmírně cenné, abychom se nepatlali a nezůstávali v tom, že se všechno rozpadlo a nevím, co bude. Přátelé, když se dívám kolem sebe, tak vidím, jak obrovské množství lidí si umí vidět budoucnost i v tom rozpadajícím se současném systému. Takže dovolte si doprovodit ty, co jsou v nějaké fázi šoku po probrání se, jak si je vzít sebou na tu cestu a vyhlížet tu budoucnost, pro kterou vám dává smysl žít. Ti, kteří prošli třeba koncentračními tábory, přežili, tak když se jich bylo ptáno, co jim pomohlo, tak víte, co to bylo? Byl to vlastně plán na budoucnost. A víte, jaký ten plán na budoucnost mohl být? Mohl být třeba, já jsem neostříhal stromy, potřebuji ostříhat stromy. Nádherný, děkuji. Já jsem si vzpomněl na jednu věc, která mě fascinovala, co udržela člověka při životě, a to byla nenávist. Jo, že někdy člověk si myslí, jakože fakt to je skutečný příběh, film mě trošku zklamal, to se omlouvám, ani se nevybavuju to jméno, moc jsem se na něj těšil, bylo velký očekávání, tak samozřejmě přišlo zklamání, tomu se člověk občas nevyhne. A byl to skutečný příběh o člověku, který našel společně s kamarádem někde na poušti zlato, ale opravdu obrovitánský kus, který nešel ani vytáhnout jako ze země a potřebovali na to nějakou techniku. A s tím, že on bude u toho zlata, bude ho hlídat a ten kamarád dojede pro tu techniku. No. A ubíhal čas, kamarád nikde a takhle. A on začínal mít jako domněnky toho typu, že to udělal na schvál, že ho tam nechá jako vyhladovět anebo nechá tam umřít hlady a žízní, aby to měl celý pro sebe. No a tady ten vztek vlastně na to, že jsem pomský, že ho tam nechal, tak ho to udrželo při životě a přežil. Jo? V tom filmu to trošku bohužel jako poslali mimo to téma, i když byl zajímavý ten film v tom, co tam ten člověk sám samozřejmě prožíval, že jo? Společně v té hlavě, pak začal mít i vidiny a podobně. Takže v některých případech paradoxně jak naděje, tak i nenávist, ale poměrně nějaký silný takovýhle pocit. Pak se k tomu vyjadřovali lékaři a říkali, že pravděpodobně tohle ho udrželo vlastně jako na životě. A opravdu, jestli si dobře pamatuju, neuvěřitelným způsobem, on snad nepil, já nevím, přes týden, prostě úplně jako něco šíleného a ušel obrovskou kus cesty a nebyl v tom, nebyl vlastně ani v právu. Jo? Vlastně to bylo umělý, on opravdu ho tam nenechal. Ale držel si náboj, viď? Držel si sobě život náboj. Jako toho držel, ty jenom ta představa to, jak se mu pomstím. To mě přišlo velice zajímavý v tady tom. Jak si koukáš, prosím tě, na sdílení ještě informací v párech? To je taky pořád téma, který může v nějakých vztazích vyvolávat jako krize, kdy je, dejme tomu, člověk jeden na jedné straně věnující se nějakému osobnímu duchovnímu rozvoji a na druhé straně člověk, který buď to ignoruje, což je ještě furt to zdraví, anebo kdo to vysloveně jako odmítá, anebo nás za to napadá, anebo nás právě doporučuje na různé pobyty v nějakých zařízeních a podobně. Co dělá ve situaci? Stát si to svý a sdílet po troškách, nebo radši mlčet a sdílet si někde s nějakýma kamarádkama? Co myslíš? Hele, já nevím, co to znamená vlastně v tomto případě to sdílet, jo. Jestli někdo navštíví nějaký seminář, který ho osloví, hluboce osloví uvnitř a on cítí, že to je jeho téma a chtěl by se o něj podělit. A nebo se přijede domů a začne být chytrý jako terapeut a chce předělat svého partnera. Takže když bych řekla sdílení, tak pro mne ono sdílení znamená tu schopnost. Já to takhle mám, já to takhle cítím. Ty, když se takhle chováš, se mnou to dělá. No ale to víme, že už je trochu vyšší dívčí, jo. Že povětšinou lidi začínají tím, chovej se tak, ať mě je líp, jo. Tohle nedělej, protože to mě štve. A do toho, když pak má být sdílení ve smyslu, hele, i tam o víkendu to říkali, že seš nějaký, tak to pak to se nebavíme o sdílení, že jo. Tak po čem vlastně by byla teď ta otázka? To je takový argumentační faul. Říká si, že jako když chcete své tvrzení podpořit a nemáte vlastně dostatečnou autoritu toho člověka, tak to opřete o tvrzení někoho jiného. Že? Ano, a kolikrát je jedno očí, ale třeba tamhle to říkali, jo, že to nemusí být nic konkrétního. A ideálně si samozřejmě vybrat někoho, koho má ten dotyčný partner jako svůj vzor a tomu to vložit do úst, že ten to tvrdil taky. Tak si nejvíc opřete. Ale to je samozřejmě manipulace. Je to manipulace. Je to nesmysl v tady tom.
Já bych se ještě vrátila k tomu, jak jsi pozdílel v těch komentářích ty naše, tu takovou tu tabulečku. Jo. Určitě, mám to Protože tady. když se nám v životě stanou události četněji za sebou, jo, říká se, že když třeba přijdeš o partnera a do půl roku přijdeš o kanárka, tak aby se dalo říct, jakože nepodstatné, jo? Nebo ti někdo ukradne doklady, nebo ztratíš doklady. Prostě o něco dalšího přijdeš. Tak tam se ty skutky vlastně nesčítají, ale násobí. Protože se ke ztrátě přidal jako kdyby obrovský potenciál připomenuté ztráty, než jenom jako, že se ztratila malá věc. Znovu se otevře celý ten potenciál. A ty jsi říkal, že jsi přišel v krátké době o nějaké přátele. Jo? Babičku, dědu a otce. Mm-hmm. Takže když se třeba stane, že do půl roku přijdeš o partnera, pak přijdeš o zaměstnání, tedy o příjem, jo, nějaký společenský statut, že s tím máme spojené na úrovni sebehodnoty toho hodně, ono tam nepatřím, tam neměli mít, jo, nejsem ředitel, že jo, jenom zastávám nějakou pozici, ale pro lidi to je většinou tím, co pracuju, tím jsem. Takže v této fázi oni přijdou-li o zaměstnání, nepřišli jaksi jen o místo, jen o kolektiv, jen o místo, ve kterém si tímto způsobem získávali obživu, ale ztratili i cosi hodnotového. Jo? Čím tedy jsme na tom spirituálně, duchovně nebo seberozvojově lépe, tím menší dopad by na nás mělo, že ještě přijdou zaměstnání, že bychom se s tím uměli lépe poradit. Ale v tom násobku, že když se odehrávají ztráty během půl roku a pak se obrovsky zesilují, to stále platí. Jo? Takže i když si s tím umíš poradit, tak si dostal přesto, jeli to do půl roku, jako násobný kalibr si s tím umět poradit. A když by se lidé podívali teda do těch komentářů, tak tam mají označené jaksi body, taková jako váha situací, váha událostí, nech to berou jako jakýsi náhled a přehled, kdy 100 bodů jako nejvyšší zranění zažíváme úmrtím partnera, partnerky. A to nejmenší je tady napsáno jako nějaký drobný přestupek, za který nás někdo pokárá nebo který máme vyřešit, a to je 11. Jo? Proč to chci říkat? Že jak nestojíme v botách nikoho jiného a můžeme z jeho příběhu znát jenom kousky, můžeme vědět, že třeba přišel o někoho v rodině, ale můžeme si myslet, že když to byla babička, co jí bylo 80, se to jako dalo čekat. Jo? Ale už nevíme, že také přišli od nějakého vzdáleného příbuzného nebo kamaráda. A už nevíme, že hrozí ukončení třeba pracovního procesu. Už nevíme, že dotyčný si požádal o dovolenou, protože má pocit, že už to vůbec nemůže vydržet a že mu ji zrušili, jo? Nebo že zrušili koncert, na který se někdo těšil. A že tohle všechno se nesčítá, ale násobí. A pak se stane nějaká úplně drobná věc a někdo vedle vás vybuchne nebo se zhroutí a vy na něho hledíte, co blbne, že se nestalo nic tak strašného. Takže prosím vědět, že se věci kumulují a sčítají a že tímto úhlem pohledu bylo s lidstvem poslední 2,5 roku mistrovsky manipulováno. Jo? Protože nějaké změny v širší rodině, a tady bod 15, jo, sňatky, stravovací návyky. To zní jako úplně prostá věc. Jo. Ale změna sociálních aktivit je hned nad tím, a to je za 18 jako bodů, a změna sociálních aktivit se nás týkala úplně všech. To prostě něco nešlo, něco šlo. A teď na jakékoliv úrovni. Společenské ve smyslu divadla, společenské ve smyslu sportu, společenské i ve smyslu sportovních aktivit, tedy mého zdraví, že jsme si hledali alternativy, ale byli jsme vlastně tím zasaženi. Jo? Pak tu máme dál nad tím.
Změna rekreačních aktivit, no. Změna pracovní doby a pracovních podmínek. No bingo, koho se to netýká, jo? Děkuju, že jsi to tam dal. Pak máme problémy a konflikty se šéfem hned nad tím. No to víte, že jsme řešili nové věci, nové vztahy. Testování, netestování je hodnej, musím, nemusím. Kdo se testuje, netestuje, jak plivat, strkat do nosu, jsem pozitivní, stresy, nervy, jestli mě vyhodí z práce, budu tam moc být, nebo jak. Přátelé, a teď, když budete sčítat, tak se hovoří o tom, že když se dostaneme na číslo 250, tak je to hraniční hodnota na kolapsu nebo schopnosti organismu to dát a udržet. Jo? My totiž krátkodobně jsme schopni zvládnout velikou zátěž, ale dlouhodobě a opakovaně si to střádáme do sebe a to je nesmírně náročné pak vydržet a ty adaptační mechanismy, které v člověku jsou, vlastně pořád modulovat a mít je k dispozici. Takže pak v nějaký době otupíme. S tím za mnou nechoď. Přestáváme jako chtít věci řešit. To už mě nezajímá. Jako slovo covidu bylo, už tu není, ani o něm nemluv. Ale uložené uvnitř, na úrovni těch změn, to třeba v sobě máme hodně dlouho, jo. Když jsme tady měli třeba změna životních podmínek, změna životních zvyklostí, no safra, že jsme se s tím potkali, jo. Manžel, manželka nastupuje či končí v zaměstnání. No kolika nás se to týkalo, nebo někoho v rodině, že jsme to aspoň řešili, jo. Nějaké půjčky, nebo neschody s partnerem. Nebo jenom novinky, jak to je, když jsme celá rodina doma, když byla celá rodina doma, učilo se. Já mám home office, ty máš home office, já jsem sama doma v práci, ale ještě se starám o děti, učím děti a ještě vařím. No to byly tlaky úplně obrovské, jo. Úmrtí? Ne, že ne, násobku a hodně. Přírůstek nového člena, změna zaměstnání, tak jak to tam vidíte dál. Odchod do důchodu. Ztráta zaměstnání. 50 ze 100 je sňatek, jo. To úplně změna kvality života. Jako stresová záležitost. Ale stresová ve smyslu vystavení změně. Obtíže nebo radost, ale vystavení změně, jo. Na mnoha úrovních. No a 73 bodů. Rozvod. Rozvrat manželství. Vlastně, když se na tohle tabulku podíváme, tak bych řekla, že tady někomu šikovně šlo o to, abychom se křížem krážem potkali s tím vším. Takže když jsi říkal, že se ti v terapiích objevují lidé víc a víc, kteří přicházejí a cítí se deprimovaní v nějaké jako kdyby životní krizi, no není divu. Což je zase fantastický čas na to, že tak je to tady, a můžeme z toho vyjít ven, je toho tu hodně, o to také jde, o celou tu transformaci vědomí, postoje k životu, tak to vidíme vlastně rozbalený na plný kule, jo. To tu leží před námi. Mě třeba hodně překvapilo, o tom mluvili snad myslím klasický nějaký psychologové v době právě nějakých těch omezeních a takhle, a musím říct, že to bylo znát v rámci toho, jak se třeba objednávají lidi a nemluvím jenom za sebe. Jo? Mám spoustu přátel, který taky nebo kolegů, který vlastně jako dělají to samé, co my, takže i během nějakého vysílání nebo před tím vysíláním si často promluvíme o tom a říkám, hele, jo, takže taky to máš takhle, tak jo, prověřujeme si to třeba i mezi sebou, jestli to není čistě jenom ten individuální pohled. A bylo zajímavé, že ty odborníci uznávaný tím mainstreamem v tom smyslu říkali, že vlastně ten člověk se nezhroutí v té době té krize, ale až po tom uvolnění. Takže v tu chvíli v podstatě jako jede, dejme tomu, když jsou přes ten adrenalin, kdy jako teď je peklo, ale teď musím vydržet, teď mi nic jiného jako nezbývá. A v tu dobu, kdy najednou jako to nejhorší opadne, tak teprve tehdy se člověk jakoby dává dohromady a zjistuje, ale co napáchalo škody to předchozí v podstatě. Jo? Něco jako u cvičení. Jo, v tom cvičení to je dobrý, ať bolí vás kilo druhý den, když regenerujete. Tak takhle podobně. A to období bylo poměrně dlouhý, intenzivní. Já jsem to jednu chvíli chtěl sčítat, pak jsem se na to vyprd, protože jako to daleko přesahuje téměř u každého. Těch 200, pane, nebo co jsi říkala, nebo se tomu určitě blíží. Ty omezení byla dotýkající se téměř čehokoliv v našem životě. A pak se vlastně není čemu divit. Jo. A zvláště se člověk právě pak diví, říká, to máme za sebou, jako jak to, že mě je teď blbě, když to mám za sebou, no, protože jsem oddaloval to, co je neoddalitelné. Podobně funguje tělo, že jo, když třeba umrzá,
tak vlastně jako stahuje krev do těch důležitých orgánů, ty nedůležité takzvaně jako nechává bokem, jde jenom do toho nejdůležitější, no že nám to pak chybí samozřejmě, že potom se člověk probere, sice přežije, ale omrzlej, bez končetin. Nebo vlastně ten kolaps je léčení, že jo? Ten kolaps je léčení. A my se na ten kolaps nedíváme, jako že ty jo, to jsem po tak dlouhou dobu měla tolik naloženo, takže teď se uvrhám do odpočinku, tedy nemohu nic dělat. Manifestuju sám sobě, že potřebuju interval na sebe realizaci těch ozdravných mechanismů, jako sebeuzdravení. A my ten kolaps považujeme za pád. A přitom je to moment toho léčení. No a spolu s tím, když tam tento pád je a lidé se nadechnou, tak se obnovuje ta sebezáchova. Neříkejte mi to, už toho bylo moc. Jenže když nejsme v té fázi, že jsme jaksi prohlédli okolnosti, aby jsme šli směrem, který je pro nás léčivý, tak si vytvoříme jakousi informační sebezáchovnou mlhu, ve které se ale odevzdáme a můžeme být sežráni tím, co zvenku přichází, neboť my už nemáme energii se jaksi zdravě rozhlédnout. Jo? A to je další takový moment, kdy si teď říkám, je to fajn, další spousta lidí prohlíží a zároveň si říkám, safra, čím déle to trvá, tím větší může být tato mlha odevzdání a ta pak pohltí lidi, kteří by byli třeba na to se, kdyby se, jako mohli by mít být dobrými adepty na to se probrat. Je to tak. Otázek tady moc není. Jeden je takový úplně odlehčující naprosto, jestli můžeš prozradit, odkud máš květ života, že dlouho Peťula hledá takhle velký. No, síla dřeva. Peťa Bartoň, no. Já jsem s nima taky rozhovor, kdyby vás zajímalo, dohledáte někde v análech, jak se říká, nebo v archivu, tak ten má nejenom toto, nádherný květ života, ale má tam víc kousků až neuvěřitelné, doporučuji, velice jemný, vnímavý člověk, úžasný rozhovor s ním byl, i jeho práce je fakt až neuvěřitelná, že se můžete mrknout, síla dřeva, má i, jestli to má teda dotyk, nevím už, co jsou roky, takový hezký jako opravdu obchůdek, kde si to můžete všechno prohlídnout, jako nahmatat, nacítit. A bylo tak krásné, když jsem pořizovala tento květ života, tak vlastně mně přišel nejen výrobek, ale příběh s ním. Jakože bylo umožněno pracovat na tomto symbolu jen v určitý část dne, jako kdyby jiné časy nebyly tomu uspůsobeny. Takže jsem pak slyšela, směl jsem jít při západu slunce na přechodu toho a toho, dokončil jsem ho přesně ve chvíli, kdy. A vy pak vidíte, že ta bytost, ten symbol s vámi promlouvá už při výrobě, pak byl přivezen, náhodou pověsen přesně ve stejný čas, kdy byl normálně vyřezáván a jak si nechával vystoupit a tvarován. Tak to jsou bytosti. No. Jinak doporučuji, nemá jenom takhle velké, kdyby se někomu zdálo, že to je jako až megalomanské. Má i ještě větší, pak má i opravdu drobné. Já jsem od něj dostal k tomu dárek, třeba takový krásný. To byl ne květ života, ale slovanský symbol v podstatě s tím. No, to je jedno, teď si nespomenu. A mám ho v baráčku, nádherný, i s kamínkama vykládaný a takhle. No vlastně byl to květ života, ale slovanský. Takhle. Pak je tady, ne narážka, ale připomínka na motýlka, což byl asi pravděpodobně myšleno ten film Papillon, jo, protože teď to mám v čerstvý paměti, já jsem na to koukal dokonce na ten film z roku 76, ten původní, a i na ten z roku 2007, vlastně ten novější, oba měli své kvality určitě a je to opravdu až neuvěřitelný, takže na to, kdybyste náhodou neznali film Motýlek nebo Papillon, myslím, jestli se nepletu, tak se na to mrkněte, určitě to stojí za to, jako já vůbec všeobecně ty příběhy poloskutečné události miluju, ale tenhle je opravdu jako ne, že by byl výjimečnější než ty jiný, je to prostě skvělý. No, pak tady nevidím už žádný dotazy i další. Je tady jeden od Ivany, nevím, jak je to myšleno, hele, ale možná bychom se toho mohli dotknout, kdyby někdo zastával tento postoj a je možný si přiznat, že by ho takhle někdo zastávat mohl, proč ne? A psal by to upřímně jako na nás, nevím, že to jsou jenom keci, co tady říkáme, že to nepomáhá.
je vůbec smyslem, jako dá se vůbec člověku takhle v takovémhle naladění jako pomoci nějakým způsobem, jako kdyby byl někdo až takhle opravdu jako odevzdaný, nebo zaprvé teda nechápu, proč by na to koukal, ale když už, tak čím to může být způsobeno, že někdo opravdu, jak tady píšou lidi, že to cítí, že to s nima rezonuje, že to opravdu chytá za srdce, nebo že to potvrzujou v podstatě, že to s nima rezonuje. A pak někdo, kdo si řekne, to jsou takový keci k ničemu. Je vůbec pomoci třeba tomuhle člověku nějakým způsobem? Tohle není žádná otázka, že? Ne, no, ale rozumím tomu, to je asi, já to vnímám, bude to z ní možná blbě, ale jako určitě jako nepřipravenost vlastně toho daného člověka. Buď truchlí opravdu hluboce a truchlit chce, vlastně pomoc nechce, tak mu pomoc asi pravděpodobně není do té doby, dokud sám nebude ochoten tu pomoc přijmout, jo? A rozumím tomu, některý lidi to takhle nastavený mají, že si třeba po té ztrátě toho člověka řeknou, že pokud nebudu truchlit, jako tak je to znevažující vůči tomu člověku třeba, víš, nebo tady to. Takže já nevím, co tady paní Manová vůbec má na mysli, jo, nechápu. Ale zůstanu u toho, jako kdyby s námi komunikovala jako vůči nějaké situaci. Jo. Mm-hmm. Řeči nemusí pomáhat, ale přítomnost ano. A když s někým vedu rozhovor a on mi nebude chtít odpovědět a já s ním tam budu, víš, že teď mluvím o tom momentu odcházení, umírání, protože velmi často se děje, když tě zasáhne v životě něco těžkého a lidi neumí umět zůstat u těžkých a bolavých věcí, tak ti chtějí co nejdřív vyskočit. Jo? Takže je malá mladá holčina v pracovním kolektivu, je těhotná, potratí a ti, co nevědí, jak se k tomu chovat, tak budou říkat něco ve smyslu, no tak budeš mít další v tomhle věku, to ještě budeš mít další děti, neboj, to ještě bude. A přestože ta věta je třeba pravdivou, v skutku za nějaký měsíc otěhotní a pak bude mít děti a možná víc než jedno, jako je v skutku pravdivou, tak v ten moment to nepomáhá. Co by v ten moment mohlo pomoci je, že řeknu třeba něco ve smyslu, a vůbec nevím, jak se teď cítíš. Já ani nevím, co by pro tebe bylo teď nápomocné. Ale kdyby tě napadlo, jestli já ti můžu s něčím dojít pomoct, cokoliv, jako přinést ti pití nebo kafe, nebo na tebe nemluvit, nebo tě obejmu, nebo já nevím, tak mi dej vědět. Tak to vlastně už vyjadřuje, umím být na blízko a nechci, aby jsem zařídila, že tvoje bolest okamžitě zmizí. Protože to většinou bývá tendence dotyčného, že se neumí dívat na bolest. Teď neříkám, že se máme bolesti opáj, doufám, že jsem srozumitelná, ale ty věty typu než se vdáš, se ti to zahojí. Mě ve chvíli, kdy je mi 12 a mám rozbitý koleno, nepomáhaj, protože maminka neuznala, že mě to teď bolí. Jo. A kdyby řekla, hele, tak teď tě to musí bolet, viď? Tak pojď, půjdeme něco s tím udělat. Kdyby se tam vložila ta věta, vidím tě, vnímám tě, jsem teď s tebou. A pro nás je tak jaksi nevytrénované být v prožitku, jo. Furt forky kolem, nebo ne, dobrý, Ježišmarja, prosím tě, až nemůžeš, tak přidej. A takový jako machrování, který nás může sice někde zdánlivě motivovat, ale druhou stranou vás vůbec neponechá v tom, co zrovna cítíte, mít možnost to cítit a být v pořádku, že to cítím, jo. Protože když jsem plavala závodně, tak tohle byly jedny z oblíbených vět našeho trenéra, když nemůžeš, přidej, slovo a se předponou, ne, neznám. A víš, jako byl to úplně jako slovní nesmysl. A vlastně to znamenalo, nebudu poslouchat, co říkáš. Jakože já ti říkám, že odplaveš trénink tímto způsobem a neexistuje jiná varianta. A když jsem pak já pracovala s dětmi a učila jsem je plavat, tak vlastně pro mě tyhle informace, jakože je něco bolí, byly důležitý. Jo. A neznamenalo to, že jsem musela změnit v tu chvíli trénink. Ale když mi řekli, Moni, mě tak bolí ruce, říkám, to chápu, taky si toho dneska už naplaval. To se teda nedivím, že to tak je. A v tu chvíli bylo uznáno to, co mi sdělují, a ne jako zakázáno říkat, protože odezva od dospělého by bylo to, co říkáš, mě nezajímá. A takže ano, jestli řeči někdy nepomáhají, no to
je otázka, o čem se kdy jak mluví, a přítomnost, ta pomáhá vždycky. No. Mě napadlo, no, taky to může být myšleno, takže jako slova jsou k ničemu, že jsou potřeba skutky, nemusí to být ani myšleno na vás, nevím, teď to není dál rozvinutý samozřejmě, ale může, proč ne? Mě napadlo z vlastní zkušenosti, kdy jsem si uvědomil, že, nebo já byl v té pozici, kdy keci nepomáhají, tak bylo, když jsem začal se svěřovat se svýma problémama kdysi nějakým odborníkům, právě jako psychologům nebo psychiatrům, a kdy mi bylo od toho člověka sděleno, já vím, jak se cítíte. Aha, to mi přišly keci, které mi byly úplně k ničemu, protože když jsem se jich zeptal, jestli teda mají ty zkušenosti jako já, tak říkali, že ne. Jo, to on zase nelhal, ale to mě přišly v tu chvíli keci. Já vím, jak ti je. Říkám, jak to můžeš vědět, když to neprožil. Proto může být tak hojivé přítomnost třeba člověka, který ani nemusí nic říkat. Jenom si prošel tím samým, co třeba procházíme zrovna my, a jenom si můžeme sdílet ten prostor. Žít vlastně nebo být v kontaktu s tím člověkem, který sám o sobě je tou nadějí, protože tím prostě jako prošel, že jo? A nebo ještě v lepším případě tou vidinou té zkušenosti, z který už čerpá. Už to má opravdu ne jako nějaký trauma, ale už opravdu jako něco, na čem staví v podstatě jako nějaký základ svýho života, a tomu dává třeba jakoby tu moc, jo, vidět situaci jinak a tak. Takže to bylo, když jsem si vzpomněl hned první věc, kdy mi taky keci nepomáhali. No. Protože když jsou to keci, tak jsou to jenom keci. Dobrý, já ti moc děkuju. To se tím pádem dotýkáme toho, jestli vyslovené slovo je v souladu s tebou, viď? Kdyby ten pan psycholog řekl, já si asi dovedu představit, jak se cítíte, i když jsem neprožil to, co vy, ale znám jiný bolesti a utrpení. Takže chápu, že to je nelehký. Můžete mi vy o tom říct víc? Tak vlastně ví, že hledá místo v sobě, ze kterého to chce pochopit, že mu není nevlastní prožívání nějakého typu utrpení, a z toho místa se vztahuje k tobě, že i ty máš své, ale neříká, mám to úplně stejné, protože... Stačilo, kdyby byl mý odborníkem víc člověkem. Proto kolikrát pomůže i člověk, který odborník právě není, protože má jenom ten lidský přístup. Že? Ano, ano, ano. Moc krásný vysílání, děkuju, lidi chválej. Mají z tebe husí kůži, krásná, upřímná, vědomá bytost. Dobrým slova smyslu tady myšleno. Děkuju. Já ti poprosím na závěr, taková klasika u každého hosta, kdyby náhodou tě ještě nikdo neznal, buď tak hodná nějaký informace o sobě, kde si tě lidi můžou najít, webové stránky, jestli ty třeba v nejbližší době nemáš nějakou třeba čerstvou akci, kam by si nás chtěla pozvat, nebo jestli je něco nového, co se týká tvých online programů a tak dále, a tak dále. No, já se poslední dobou spíše snažím zůstat v jakési přítomnosti, co mi ukáže, co mám dělat. Jo? Teď to není takový kliše, snad to tak lidi neuslyší jako kliše, protože ty online programy jsem vytvořila, dávám je k dispozici, takže ta rezonance hojnosti ve smyslu hodnoty vděčnosti, ta je teď k mání za jinou cenu, než byla dřív. Vlastně jsem tu cenu velmi stáhla, protože mám pocit, že by to mělo být dosažnější. A považuji to za nesmírně důležitou věc. A já jsem v těch rezonancích toho navyprávěla tolik takových hodně přednášek, že cítím, že teď nemám chuť jaksi hodně přednáškovat dál. Jo. Vlastně cítím, jak bylo to uloženo a do té rezonance vztahů, hojnosti a zdraví bylo naskládáno o feng shui, o principu, proč jsme nemocní, o principu nemoci, o principu vztahů, proč nefungují, když nejsme na správných místech, o principu, kdy vnímáme nehojnost a pak nepřichází žádnou formu ani penězi. Tak kež si to lidi na adrese vědomíživot.com tady podívají, stáhnou, vezmou, praktikují, to je k dispozici stále. Teď je to vlastně jako ještě přístupnější, než to bylo, je tam hodně videí, vlastně je to víc než 33 videí meditací a takových prací každodenních. No a teď mám konstelace příští víkend a vlastně nic dalšího nemám naplánované, než se otevírá nový ročník Olivínu, jo. Tam cítím veliké napojení na tento ročník. Já nevím, jestli nebude poslední, já to nevím. A vlastně setkání s lidmi v Olivínu, v tom Amonitu, při těch delších pobytech je pro mě obrovská
práce s nima a oni udělají obrovský posun. A co je zvláštní, že hodně lidí mluví o tom, že by chtělo být v klidu, v nadhledu, rozpoznávat, mít kritické myšlení, umět zůstávat jak oko hurikánu, když kolem se dějí velmi náročné věci a oni jaksi ukotveni v sobě. A když se vyzvou do praxe, tak jich přijde jen zlomek. A tím pádem je pro mě ten Amonit cenný, neboť já se tam potkávám s těmi, kteří zarezonovali a jdou do té práce, do té praxe. Tak na to se těším, Olivín je tedy otevřený pro ty, co chtějí se sebou skutečně udělat změnu. A jinak na mých stránkách monikasalová.cz si můžete postahovat věci o mém příběhu, o tom, jak třeba dosít odpuštění a rozloučit se s někým či něčím, co z vašeho života odešlo. A to jsou věci, které jsou zdarma, to funguje, to si lidi stahují, tak to zůstává platné dál. Krásný. Moc krát děkuju, Mončo. Měj se hezky, děkuju za tvůj čas a budu se těšit zase příště. Ahoj. Ahoj. Tak, super. Věřím, že se vám dnešní vysílání líbilo. Mně určitě. A to je vlastně nejdůležitější. Ne. Pokud chcete, samozřejmě máte možnost se podívat na moje webové stránky nebo se přihlásit na akce, které budou naplánované. Zatím tam nejsou graficky, ale můžete se kdyby náhodou nějaký takový ty lidi, kteří by chtěli mít opravdu jistotu, že se dostanou mezi prvními a budou si tak moc zajistit účast, tak na info.seminareveronika@seznam.cz se můžete hlásit. Jedna akce, teď to vím z hlavy, ještě to není venku, takže úplně novinka, 13.8. Starou Svobodovou, cca 3hodinová beseda v kulturním domu v Pečkách o 4 hodin v sobotu. Kdybyste chtěli, tak se můžete hlásit na tomto e-mailu. Stejně tak na seminář, kde budu asi pravděpodobně dneska nebo zítra dohadovat termín, bude vycházet na příští měsíc, zase kolíd, klasika. Kdo znáte, víte, kdo neznáte, můžete prožít, zjistit, navnímat a tak. A pokud chcete, samozřejmě máte možnost mě podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem, pokud chcete, je to čistě na vás. Moc krát vám děkuju, pokud se takto rozhodnete, moc si toho cením. A budu si ještě zase u dalších pořadů. Co se týká dalšího vysílání, tak máme zítra Lenku Burianovou, ve středu Báru Zumotovou, ve čtvrtek Báru Zumotovou a na pátek zatím hosta domlouvám ještě pořád. Ne, mám ho vlastně. Ivo Leinweber byl posunutý na pátek, omlouvám se. Takže Ivo Leinweber v pátek. Takže budu se moc těšit, mějte se krásně a co vám.